Dobrý den, milí diváci a příznivci všeho sladkého. Pečeme s láskou. A dneska to bude hodně moc lásky, protože zítra máme Valentýna a k Valentýnovi patří čokoláda a láska. Tak mám na slovo vzatého pomocníka, pana doktora Radima Uzla. Dobrý den. Já jsem samozřejmě velice rád využil pozvání do kulinářského studia, zejména na pečení s láskou. Já už jsem mluvil o pečení jednou na lodi, jednou v letadle, dokonce i v zoologické zahradě jednou a v kulinářském studiu samozřejmě ještě ne. Takže je to pro mě jakási taková premiéra a kulinářské studio je pro mě samozřejmě tím nejkrásnějším místem na celém světě. Zejména pokud se tady bude péci s láskou. No ale já si myslím, že to přeci se mnou budete souhlasit, že Valentín a čokoláda a sladké k sobě bezpodmínečně patří. No nepochybně. Já si myslím, že ta čokoláda je daleko lepší než ty květiny, poněvadž ono se teďka v zimě ty květiny blbě zhání a ta čokoláda, víte, ona v sobě obsahuje to, čemu se říká fenyletylamin a to je vlastně hormon lásky. Čili ono to má i svou jakousi chemickou podstatu. No konec konců to už věděl i Montezuma. Vážně? No tak vidíte to. 300 šálků čokolády denně je opravdu hodně. No vidíte to. Vy to vezmete tedy opravdu ještě historicky. No já mám takový dojem, že právě ta bomboniera nebo nějaká ta sladkost, to je tím nejkrásnějším dárkem. Protože já jsem představitel společnosti, která se jmenuje Společnost pro plánování rodiny a sexuální výchovu. No a my u příležitosti toho svatého Valentína máme právě takovou akci, která se říká La Bestra, láska bez strachu. A já mám takový dojem, že ta čokoláda je tím nejbezpečnějším fenomenem, protože přitom člověk nepocítí žádné nebezpečí. Pozor, kromě jednoho, když se to přežene, tak potom jsou ty kila trošičku navíc. A nyní si povíme, co budeme dnes péci. Děti budou modelovat z marcipánu a my s panem doktorem upečeme čokoládový dort. A nyní jdeme na marcipán. Každý z vás si vezme jeden balíček marcipánu. Dobře si ho prohnětete, aby se dobře tovaroval. A Vojta, ten vlastně si může udělat čokoládové bonbony z lásky pro maminku. Protože ty, až si vymačkáš srdíčka, tak je poleješ touto polevou 35% kakao uvnitř. A Peťa zase pro změnu vymodeluje růžičku, protože ty myslím, že zvládáš. Ale radši ti to připomenu, takže nezapomeň. Podsypat si trošku škrobem stůl, rozválet placičku, která bude asi tak ty 3 mm, 4 mm vysoká. Vykrájíš kolečka a z koleček budeš stáčet růžičky. Kdybyste cokoliv potřebovali, samozřejmě, že mě tady máte a já vám ráda pomůžu, ano? Dobře. Takže my se přesuneme, pane doktore, k tomu našemu těstu. No vidíte, děti s marcipánem zachází jako s chlebem skoro. Já, když jsem byl malé dítě, tak jsem vůbec nevěděl, co to je marcipán. Já jsem totiž válečná generace. To bylo pro mě něco naprosto nepochopitelného a měl jsem dokonce takovou dětskou říkanku, která hovořila o jakési příšeře, která žije v lese. A docela si ještě pamatuju ten verš, tam bylo šelma je to přeukrutná, které lidské maso chutná, jak vám, děti, marcipán. A já jsem si vždycky ten marcipán spojoval s tou příšerou. Já jsem vůbec nevěděl, co to je. No tak vidíte, na starý kolena konečně na to přijde. A jaká to je lahutka? No to vám povím. Tak, pane doktore, já vás posunu na vaši pozici a pustíme se do těsta, protože si potřebujeme upéct korpus. Na korpus potřebujeme... Použijeme doktora Edgara Brownies, vodu, vejce, máslo, pomerančovou kůru. A pomerančovou kůru používáme proto, že nám vyzdvihne a zintenzivní chuť čokolády. No a nyní dáme všechno do mísy. Směs, vodu, vejce, máslo a pomerančovou kůru. No a pan doktor si zkusí pěkně zamíchat těsto, až je krásně hladoučké, aby jsme ho mohli vylít do formy a dát péci. Víte, ono se vždycky říkalo dřinu strojům, ale jak je ta mužská síla někdy dobrá, ale co pak za mlada, to se mě to teprve šlehalo, teďka už, ale jo, jde to. No ale já si myslím, že vám to vůbec jde úplně úžasně a pokud tedy je mě známo, tak vy máte velice kladný vztah zrovna právě k cukrařině. Já mám totiž takový problém, že já neustále pořád ochutnávám. Pořád to různě koštuju a ono je to trošku nebezpečné, protože než to teda skončí, tak už tam toho potom se většinou moc nezbude. Ale já mám takový dojem, že
tentokrát se to povede. Podívejte se, jak to krásně. Dovolte mi na to naposledy šáhnout, protože já si to potřebuji zkontrolovat. Ano, to je, kontrola je důležitá samozřejmě. A těsto máme krásně hladce vymíchané a teď ho právě dáme do formy. Chutná? No jej. No to je sladké, povolání. Já jsem znal jednou kuchaře, všecko dělal rukama, představte si. Když máte ruce čisté. To je ta vaše energie pozitivní, ano, kterou do toho vnášíte a ta je neskutečně potřebná. No. Tak prosím pěkně, oklepněte si tu metličku, protože to budete vlévat do formy. A já vám k tomu dám stěrku. A krásně, pěkně vyškrabat, žádné plýtvání surovinami. No zbytek vylížu, ne? A zbytek můžete klidně vylízat. Zbytek můžu vylížu. A hezky mi to tam rozprostřete do té srdíčkové formy. Výborně. Hele, ale to si tam necháváte v té míse nějak poněkud podezřele mnoho. No dobře, no tak já jsem myslel, že to tak neuvidíte třeba. No to já si nemůžu pořád jenom odklánět, abych neviděla. Je to hned to dobře vyšlehaný, já si myslím, že... A ono to ještě v té troubě skočí trochu, ne? Samozřejmě, že nám to trošičku malinko nasufluje. Malinko skočí v troubě. Úplně výborně. To potom řeknete divákům, nakolik se to peče a jak dlouho se to peče. Jasně. To přeci je jedna z docela důležitých informací. Já si myslím, že to je vůbec nejdůležitější, to... abychom to nepřipálili. Tak. A nyní to můžeme dát do trouby. Pečeme při 180 stupních asi 35-40 minut. A nyní se pustíme do krému. Pane doktore, budeme dělat takovou specialitu a to je italský sníh. Protože italský sníh je základem mého máslového krému. Proč to takhle říkám? Protože většinou máme všichni zafixováno, že máslový krém musí být bezpodmínečně něco strašně těžkého, tukového. To tak vůbec nemusí být. Ono to ty bílky trošičku nadlehčí, asi ano, pravděpodobně. Protože to tak máte. Vy to přeci musíte tyhle ty zákonitosti života znát víc než kdokoliv jiný. Máte podřízené a nadřízené suroviny. Ano. A jestliže dám dvě těžké složky, vznikne těžký krém. Jestliže dám jednu lehkou a jednu těžkou, což je máslo, tak mě to musí vzniknout akorát v tom středu. Čili máslo jako těžká složka a sníh našlehaný z bílku jako lehká. Ano. A teď konečně dáme dřínu strojům. Nebude to na mě. Ne, to skutečně ani nemůže být na vás. Takže se do toho pustíme. K bílkovému krému potřebujeme cukr a vodu. Svaříme na bublinu a poté vlejeme do tekutých bílků, které nikterak dopředu nepředšleháváme. Do hrnku si vysypeme cukr, který zalijeme tak akorát vodou. Míchat? Teď to jednou zamíchejte a pak už to necháme jenom vařit. No už se to trošku rozpouští, jenom jsem se chtěl zeptat, to je moučkový nebo písek nebo... A myslím cukr krupice. Ano, je to cukr krupice, protože když svařujete, tak vždycky je dobré buď kostkový, anebo krupicový cukr. Už se to tak nepatlá. Cukr se nám krásně svařil a už si můžeme hrát jako s bublifukem, takže si foukneme naše bubliny. No a proto je tam to očko na konci. No to je, ježiš, to je paráda. No vidíte to. To nás baví nejvíc. Cukrové bubliny. Pojďte si fouknout. Rád. Ale nebojte se. Jo, nebojte se. Pořádně si do toho foukněte. No výborně. No paráda. Není to nádhera. Paráda. Bílky vlejeme do stroje. Sklopíme. A vidíte, nic nemíchám. Teď teprve spustím. Teď do toho ten bublifuk. A teď do toho dáme vařicí cukr celý najednou. Tak a máme došleháno. A jak se to pozná, že už je to hotový, prosím? No, pane doktore, to přeci byste mohl poznat vy sám. Jo, tu jí. Ale já vám dám ochutnout. No. Už mě zabe i z ruky. No. Ale mimochodem, já se vás chci na něco zeptat. Jestli pak víte, které ovoce vyhrálo anketu o nejvíc sexy? Nejvíc sexy ovoce? Mm-hmm. No nepochybně banán. Má erotický tvar. Parametry. No jistě. Ok, ale
Já vás teď vyvedu úplně... Nemám pravdu. Nemáte vůbec pravdu. Úplně vám to vyvrátím úplně lehce. Protože nejvíc sexy ovoce jsou maliny. A proč? Voní. Jo, voní. Máte chuťově absolutně neuvěřitelný displej. Víte, ono záleží také na tom, kdo na tu anketu odpovídá. A také je to ovlivněno tím, jaké ten dotyčný má s těma malinama spojený zážitky. No, to je... Víte, to ono se to někdy takhle zafixuje v životě. Já se musím přiznat, že mě ve Francii maliny už lezly potom úplně krkem, protože oni je milují vždy a všude a na všem. Na všem, no dobře. Tak, ale budeme pokračovat v našem krému. Prima. Máme hotový základní italský sníh, do kterého přidáme máslo, čokoládu a necháme šlehat do pěny. A tohle je co? Ale to si necháme na příště. Tohle to je portské. A to už tam nepřijde? Ne, to tam nepřijde. Portským se prokapává dort. Já si myslím, že to máme tady k zapíjení, aby nám to dobře šlo. Tak, takže tam dáme máslo. Čokoládu. Rozpuštěnou čokoládu. A voní co? No. Voní ještě víc než ty maliny, samozřejmě. No, ale maliny v čokoládě. Ježi, ani neříkej. No. No a miska se zase může vylízat potom. No to může. Výborně, děkuji vám. A nyní to dáme šlehat, až z toho uděláme výborný čokoládový hladký, krásný, napěněný krém. Asi rukou by to nešlo, vidíte, no to je třeba ten stroj. Tak je to lepší. Ale víte, jak to bylo? Za starých časů se všechno šlehalo ručně. A nyní vyšleháme hladký krém do pěny. Těsto jsme si už upekli, korpus máme krásně hotový. Podívejte, jak se vám to srdce no tady povedlo. No to se to povedlo teda. A už je to vyklopený. No a budeme pokračovat tím způsobem, že rozkrojíme korpus, namažeme první plátek čokoládovým krémem, prostřední přiložíme, prokapeme portským vínem. A já pořád jsem si říkal, nač to portsky. Že bychom ho vypili. Pane doktore, přestaňte tolik lízat. Dobře, tak mě necháte mazat. Přiklopíme. Nechám vás i klidně se namazat. Dobře. Přiklopíme druhý plátek a celý dort nádherně omažeme a dáme do ledničky vychladit. Tak to už bude na mě? A to už bude na vás, ale abyste neřekl, že jsem na vás moc zlá, tak já vám začnu krájet ten dortík, tak, ano? Ano. Ukáži vám. Jednou se to překrojí, tak to, já ale vám podržím. To. Nepotřebujete, jen nemusíte. Jen neříznu, ale vůbec, já si vás teďko vyzkouším, pamatujete si, jak se peče to srdce? No tak peče se 20 minut, ne? Já jsem koukal, že jste na to takhle pořád zhora sahala. Ano. Tak, a teď už budete pokračovat vy dál a já jdu k dětem. Ještě jednou přeříznout? Ještě. Buďte tak laskat. Dobře. Tak, a jak jsme na tom tady? No, dobrý. No, jste úplně úžasný. Tak, Vojtišku, protože já si myslím, že by si skutečně mohl ty bonbony zvládnout, protože srdíčka máš nádherný, takže si čokoládovou polevu vyleješ do mističky a budeš tak hodný, připravíš mi to, já ti ukážu potom jeden bonbon, jak se do toho potopí, jo? Úplně se potopí. A Peťo, co teďko děláš? Já lístky k růži. Lístečky k růži. No ta je úplně nádherná. A my si teďko, Vojto, namočíme jeden ten bonbon, ano? Takže vezmeš bonbon, takhle si ho tam hodíš, vidličkama ho obrátíš, oklepeš a dáš na pergamenový papír. No, ty jsou úplně nádherný. No a co ty? Jak ti to jde? Celkem dobře. Pane doktore, můžu se vás na něco zeptat? No jistě, samozřejmě. Já bych si chtěla zeptat, kdybyste si měl vybrat, jestli byste šel přednášet o sexuální výchově, nebo jestli byste radši šel péct? No to je velice hezká otázka, ale o sexuální výchově, děvče, já přednáším už 40 let. No a peču podstatně kratší dobu, čili je mě to takový vzácnější. Čili pokud bych si mohl vybrat, já bych šel opravdu raději péct, protože tady u toho můžu taky ochutnávat. A co takhle byste nejlépe a nejraději upekl? No samozřejmě jste mě dneska kaplí do noty, protože sladký to je moje. Já přesto, že to nemůžu, vzhledem k nebezpečí obezity, tak to právě, víte, to, co je nejvíc zakázaný, no to, co člověku nejvíc chutná, je právě škodlivý.
Zatímco ty zdraví jídla, ty jsou většinou hnusný. Jenomže, pane doktore, stará zásada je dobrého vždy pomálu. Takže já si myslím, že ono to je víc než o tom, jestli to je kalorické, tak je to o tom, že my se občas skutečně přežíráme. No ale správně jste mě tady dala pokyn, než jsem tady toto začal. Více mazat a méně lízat. Více mazat, méně lízat. Ano, ono to bylo tak, pravda, samozřejmě. Podívejte se, ten druhý plát se mě trošičku malinko rozlomil. Ale to vůbec přeci nevadí, výsledek je důležitý. Dovnitř není vidět. Výsledný efekt je důležitý. Teď no si to tam, ale ty si tam budete přeci lejt to porcký, anebo to chcete lejt do sebe, nebo jak? Jo, to se tam nalije na to. No samozřejmě, aha, nebudeme šetřit. Dobře. Já vám tomu dám lžíci. Dobře. Tak to neliju přímo no, z té slinice. Možná no vám tam i něco zbyde. Tím porstkým to nasákne to těsto. Úžasné. Ale no to je nápad. Já si myslím, že skutečně k dnešní práci nemůžu mít nikoho povolanějšího. Podívejte, jak maže, líže, kape, všechno mu to jde. Tomuhle tomu říkáme operace srdce. Bypass. Bypass, ano. Úžasné. No, pane doktore, líp jste to ani nemohl dokázat. Vy jste úplný kapr přihlčil. No, vidíte, a vy jste to trochu vylepšila, ale zbylo ještě trošičku krému. Ale a to je úplně úžasný. Vy a si zbylo... zavřete krémičku a zapijete porcký. A zbylo taky trošičku porckého. Myslím, že jsme to udělali. Myslím, akorát. Že do vaší ordinace ráda zavítám. No, samozřejmě, ale tam nic tak dobrého samozřejmě nedostanete. No, ale jsou tam ty srdeční záležitosti. Ano, je tomu tak. A zejména na toho Valentína. A děti nám také končí. Tak co, Vojto, kolik těch srdíček máš vlastně hotových? 14. 14 až celých. A Peťa má nádhernou růžičku na dort. No, myslím si, že tedy vám jde úplně všechno. Od pečení přes modelování. Vy jste adepti na cukráře. Oba dva. Čím to lepíš dohromady? Vodou. Vodou? A to drží vodou? Mhm. Pány. A je čas jít ke stolu. Naše valentýnské pečení je u konce a že se nám Věru zdařilo, se můžete podívat právě přede mě. Pane doktore, úplně úžasné. Já si říkám, proboha, jak děláte tu krajku čokoládovou na tom? To vypadá opravdu taková jako jemná filigránská práce, kde jste to paličkovala. Po večerech. Ne, to je opravdu výrobní tajemství, nebo? Ne, není to tak úplně. Ono totiž v té cukrařině plno věcí, které se zdánlivě jeví jako neuvěřitelně složité, jsou v podstatě principem techniky. Když si dobře rozpustíte čokoládu, kvalitní čokoládu, a vy si vlastně cik-cak nastříkáte tuhle krajku do formy, ve které jsme to srdce pekli. Potom se to smysluje. Necháte to stuhnout, kde je potřeba tedy ovšem 12 hodin počkat, aby správně vyzrála, a vyklepnete to a máte z toho přesně tohleto to je srdíčko. No a protože jste byl takový úžasný a milý a vtipný host, tady máte pro sebe balíček s produkty doktora Edkra a knihou receptur. Tak děkuji. A stejný balíček obdrží autor nejlepší čokoládové receptury a už mi honem rychle posílejte nejlepší perníkovou recepturu. Těším se s vámi za týden, nashledanou, a nezapomeňte, mějte se sladce. A teď honem rychle my na to musíme... Ano. Dejte si ten marcipán v čokoládě, není nic lepšího, bych řekla skoro. A jestli pak víte, že do toho marcipánu můžete klidně přistrouhnout pomerančovou citronovou kuru, nebo do toho můžete si přidat pistácie, máte pistáciový marcipán, no a pak si to polijete výbornou hořkou čokoládou a máte bonbonu. To se vám to povedlo. Je úžasné. Papej. To se vám to teda opravdu povedlo. Vojto, chutná ti to? Výborný. Je to báječný, veď? Jsi úplně úžasný. Budeš dělat mami srdíčka? Ještě uvidím. Že to není tak složitý? Ne. Ne, vůbec ne. Myslím si, že to je úplně báječný. To výborný. Není na to mít takovýhle sladký řemeslo. A není na to ho mít s vámi tedy dohromady, pane.